A jdeme na to. My pak máme to naše TTE jako fast foodový. Tady je šnekrelí, to si dáme potom, když tak. A to stejně na tom fast foodu rozbiju za chvíli. Hey, fast food cup. Jdeme do toho. Není čas na trénink dneska. Dám tu Fiestu. Ještě nejel. A co tady vlastně jedeme vůbec za věci? Sníh jo, to je sníh. Jakože celý je to sníh. Aha. Podry night, ok. Víc jak 9 hodin času, no, do fíku to asi dneska nevíde úplně. To asi dneska nevíde. Tolik energie dneska opravdu nemám, jako aby udělal 10-hodinový stream jako minule. Ale překvapivě jsem ani jako to. Minule nebyl nějak jako unavený, když jsem se probudil, nebo byl úplně v pohodě. Čekal, že ráno sotva vstanu a stávalo se mi líp, jak když vstávám do práce. Zabrazujete emoty, sakra. Jak neposunu, teď to mám posunutý akurát. To by se měl posouvat ještě. To odsunu úplně do háje, pakže. Max jako ne. Dám tam takhle někam, protože jak už... Nemám nějakou sedačku. Dopředu. Posunu dopředu, ale to zase. Mám to auto jako. To auto je široký, že? A já na tom single monitoru. To nedám. A nevidím pak to, nevidím na budíky a tohle. Potřebuju. Já potřebuju vidět. Mám volant na středu. Tam, kde mám volant, tam mám střed. Můžeš takhle jako posunout třeba, jo, doleva, doprava. Možný. Jestli mi to teď rozbili, já jsem takový. A pro mě to takhle je, jak když ho držím jako to. Nic, jedem. Jak to dopadne? 3, 2, 1, jeď, 80. Levá 6, 80. Levá 5, dlouhá, 160. Ale ten pohled je, ale
nějak blbě otočený. Pravá 5, utáhne přes horizont, zúží, levá 6, brzda, retarder zprava, stop. Levá 2, 140. Pravá 3, utáhne, stop. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 3, řízí, minus, stop. Levá 4, dlouhá, utáhne, 160. Krátká, pravá 5, 120, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá, přes horizont. Retarder zprava, 120. Ty vole, retarder. Taky dobrý retarder. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 100. Bacha. Pravá 2, dlouhá, dokola, utáhne. Přes horizont, 100. Levá 4, dlouhá, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo. Retarder zprava, 140. Mhm, ještě tam jsou blbě nastavený stupně. Bacha, drž se vlevo, do, levá 5, do, přes horizont. Retarder zleva, levá 3. Dělejte si vlastní rozpisy, jo. Pravá 3, neřeš, levá 3, 80. Pravá 4, dlouhá, do, přes horizont, drž. Retarder zprava. Cíl, dáme to ještě jednou. Tak určitě. Tohle, dohodněte se v tom chatu, tak mi nejdřív mi i poradíte, že to mám strašně blízko a že si to mám oddálit. Teď se tady hádáte, že to mám strašně daleko zase. Za ten poslední ani nebyla pentle, no. Tím bylo líto. A porazil jsem dva lidi. A problém není, ale co je? Jo, protože by to bylo na 25 minut. No, tohle by si mohl zvládnout. Máro snou. Asi nevidím, protože mám jiný úhel teďko tady. Blbě. Ten pohled je nějaký divně. I do strany, počkej. Čuje. Nepoznám, jak je to dobře. No se poznám, až když se rozjedu. A to takhle bude lepší o něco. Uvidíme.
Tak jo. Tři, dva, jedna, je 60. Pravá 4, utáhne, levá 4, 80. Pravá 6, 160. Klouže, levá 4, utáhne 3, most, 250. Set. Hlavní, že jsem netrefil ten most, tyjo. Pravá 4, utáhne, most, levá 6, 100. Pravá 3, do, levá 1. Pravá 4, otevírá, 80. Krátká, levá 5, do, pravý vracák, levá 1, 150. Pravá 4, utáhne, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 6, levá 3, 120. Ty kráso. Aha, neviditelná zeď. Pravá 6, levá 3, 120. Krátká, levá 6, do, pravý vracák, levá 1, 70. Pravá 4, 250. Levá 4, utáhne 3, velké hrboly, 250. Ještě jako s prečkou. Opatrně. Retarder zleva, přes horizont, 120. Pravá 4, utáhne, zúží, do, levá 2, řízí, levá 5, dlouhá. Pravá 4, utáhne, levá 3, utáhne, minus 350. Jo, jen tam je teď ještě ta otáčka navíc, no. Já tam mám 540 totiž, pravá na tom Fordu. Asi to nezměnil. Ostrá, levá 4, 200. Opatrně. Levá 2, pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Dlouhá, otevírá, 120. Krátká, levá 6, pravá 5, utáhne, zúží, levá 3, zúží, most, 100. Levý vracák, levá 6. Ne, ty lidi ne. Pravý vracák, 120. Je to možný? Levý vracák, klouže, pravá 5, 100. Na staré, ty to nepojedeš vůbec. Klouže, pravá 4, utáhne 2, poloviční, 60. Jsi vyčerpal své VRC, levá VRC 5, body. 80. Krátká, pravá 3, 80. Přes horizont, 180. Pravá 6, 250. Opatrně. Levá 2, pravá 1.
Levý vracák. Pravý vracák, stop. Levá 3, utáhne, most, pravá 5. Pravá 4. Za cílem, dobrý. O, fuj. Teda většinou jako sníh mám docela rád, ale tohle bylo docela peklo. Srko nemám přesně, to se počítá vždycky. Očeku nejsem, ale nebylo to úplně jako daleko. Srandu, jakože Volda 4.05 a Pepa za ním druhej jako 4.19, jo. Sanda zajel 4.20. To co se tady dělo? Nevím, ještě aspoň tohle reperc. Mně hezky vypadá, když už to nejde opravit. Mu tam dali sůl na zem. Dry night, no, tak to bude ještě větší peklo. Celá 3 kilometrů, no. Jestli tohle přežiju. Přes horizont, pravá 6, 250, levá 4, řízí, 120, na sníh, pravý vracák. Dobře, tak máme asi hotovo. Jak to dělal Jack včera, bo tady není kopeček žádnej, sakra. No tak nic, no. To bylo třetí RZ, tak budu mít dvě SR-ka. No, ale taky už ti to napsalo, že tvoje auto je poškozeno, že jo, a pak to zmizelo. Ozrovna tady ta 14.9, na tu máme srko, no, tak to je hezký. Nic, jdem dál. No, to je víc co, oni ty cheaty mají taky jakoby nastavení reduced a realistic, jakoby jak moc chceš, aby to bylo vokatý právě, no, takže zase jako nechci to úplně jako ukazovat, že víš jak plnej Superman.
musím jakoby, aby to nebylo moc jako podezřelý, musím ukázat občas, jako, že umím i jako chybovat. No, jedeš jak drák, ale no, nějaký opilej drák. Ale... 1, jeď. Levá 5, rozšíří 70, levá mírná 250. Levá mírná, do, přes horizont, opatrně, pravá 4, dlouhá, zúží, utáhne 160. A blbec jsem si měl přehodit i stupně. Levá 6, dlouhá, stop, přes horizont, drž se vpravo. Levá 6, dlouhá, rozšíří, možná. Přes horizont, do, pravá 6, rozšíří. Levá 5, řízí, stop. Přes horizont, do, pravá 6, dlouhá, 200, levá mírná, řízí. Pravá 6. Do, levá 5, zúží, 180. Pravá mírná, 150. Levá 5, utáhne, levá 5, 180. Ježišmarja. Hoši, dneska se asi těším na šnika, to bude dneska ideál. Pravá 5, 120. Pravá mírná, dlouhá, 160, levá 5, zúží, pravá 4, řízí, 60. Levá 6, 70, pravá 6, do, přes horizont, 140, kope, do, pravá 5, do, levá 6, dlouhá, utáhne, levá 5. Ale já trefím ale úplně všechno dneska. Opatrně. Pravá 4, zúží, přes horizont, utáhne, 140. Levá 4, dlouhá. Pravá 5, do, přes horizont, levá 4, zúží, dlouhá, 60. Drž se vlevo, levá mírná, dlouhá, 100. Pravá 6, opatrně. O tu už ani nejde rovně. Pravá 4, zúží, 80, já si jdu zapnout asi VRCčko. Pravá 4, zúží, levá 4, utáhne, asi 80. Nemám simulátorovou náladu. Nebo náladu, no ne. I formu. Levá mírná, 500, opatrně. Drž se vlevo, drž se vpravo, drž se vlevo, drž se vpravo, 250. Já se držím, co můžu. Yes, me. To ani nemá kola. Come on. O Martine, já jsem měnil brzdu, takže udělal. Já jsem měl odstoupit. Já jsem nechtěl odstoupit. Tak teď už asi je to jedno, no. Tak nějak.